23. ledna 2017 se 21 láňáků vydalo pokořit sjezdovku v Petříkovicích. V únoru 2014 byl poprvé uspořádán lyžařský kurz pro lánské žáky 5. tříd. V letošním roce se do Petříkovic vrátili již po čtvrté. Kurz byl určen pro děti 4. a 5. tříd. Proběhl od 23. do 27. ledna. Děti byly rozděleny do tří družstev dle svých lyžařských zkušeností. Stojíš na lyžích poprvé, nebo už máš s lyžováním nějaké zkušenosti? Už s nima mám nějaké zkušenosti. Stojím na lyžích poprvé. Před minulý rok jsem se naučila lyžovat tady v Petříkovicích. Už mám zkušenosti, pokud se nepletu, v 5 letech jsem chodil do Mladých Buků. Tam se mi poměrně dařilo a před rokem jsem se začal jezdit. Výuka lyžování začínala v 9 hodin na sjezdovce a končila ve 12.45. Nechyběla ani pauza na svačinu. Letos panovaly nejideálnější podmínky pro lyžování. Teplota těsně pod bodem mrazu a hlavně dostatek přírodního sněhu. Výuka probíhala bez větších problémů. Všichni účastníci po počátečním strachu nakonec zvládli základy lyžování a jízdy na vleku. Lyžuje ještě někdo z tvé rodiny? Ano, moje mamka. Ne, mamka s taťkou neližuje. Jo, všichni. V posledním dní kurzu si děti mohly zazávodit ve slalomu. A jak se cítíš po týdnu lyžování? Trošku mě tlačí nohy z bod, ale jinak je to dobrý. Dobře, byl jsem na čerstvém vzduchu. Cítím se dobře. Se službami celého ski areálu byli všichni opět nadmíru spokojení. Perfektně upravená sjezdovka, ochotní zaměstnanci a výhodná cena permanentek je to, proč se sem každoročně tak rádi vrací. Chtěl bys jet na lyžařský kurz i na druhém stupni? Klidně bych jel, mě to baví, je to úžasný. Jo, určitě. Na příští rok je připravován lyžařský kurz pro letošní 6. a 7. třídu v Deštné v Orlických horách. Jak je vidět, děti jsou na sjezdovce jako doma. Pro televizi je S, Alena Jursíková.